Vážení televizní diváci, poprvé máte možnost shlédnout vysílání, které je vlastně úvodní, vysílání školního televizního studia při druhé základní škole Jirkov. Do projektu jsme se pustili již minulý školní rok, ale konečně se nám podařilo sladit spolupráci jak programového, tak i technického studia a budeme vám moci přinášet další program. Očekáváme, že vás postupně budeme seznamovat a informovat se vším, co se u nás ve škole děje, ať už po stránce kulturní, společenské i sportovní. Takže vás čeká řada reportáží, rozhovorů se zajímavými žáky, ale i dospělými naší školy. S kamerou také vyrazíme do ulic města Jirkova, abychom se podívali, jakže vypadá život v našem městě pod Krušnými horami. Teď se nacházíme v učebně programové části. Vedle mě sedí pan učitel Lisí a já mám na něj pár otázek. Pane učiteli, čím to je, že nás je stále takhle málo? Já osobně si myslím, že mnozí ještě nenašli cestu do našeho televizního studia, ať už programové části nebo té technické. O té technické bude mluvit někdo jiný. Ale myslím si, že jakmile se objeví první reportáže na webových stránkách, určitě zájemci, kteří s námi budou chtít spolupracovat, se ozvou a bude jich jistě víc. Jaké plánujete další reportáže do budoucna? Tak naše programové studio bude vycházet z akcí a plánu naší školy. No a samozřejmě, jakmile se objeví něco zajímavého, co by měli naši televizní diváci vidět, rádi se tam s kamerou i s celým štábem vypravíme a natočíme. Nacházíme se v místnosti technické části televizního studia. A vedle mě to sedí pan učitel Emil Zahálka, tak se ho zeptáme na pár otázek. Jaké máte momentální technické vybavení? Tak technické vybavení máme poměrně na výši, protože naše škola investovala hodně peněz. Máme perfektní digitální kameru, máme stříhací zařízení tady a máme k dispozici dobré mikrofony a dobré záznamové zařízení. Čili to nejnutnější, co potřebujeme pro naší práci, pro práci naší televize. Technická část. No tak samozřejmě není to úplně jednoduchý, je poměrně obtížná, ale zase o to víc zajímavá, takže umět zachytit obraz a umět ho nějakým způsobem předat divákům, tak to je to, s čím se zabýváme a to je to, co se nám líbí. Akorát, že bychom potřebovali ještě víc kameramanů a víc technických pracovníků. Věříme, že se vám naše televize bude líbit a že nás dostanete věrnými diváky.